Zdar, nazdar kapitáni, dneska se spolu podíváme na recenzi ruského prémiového torpedoborce 9. úrovně s názvem Neustrašimi. Tahle ta loď byla dlouhou dobu ve zbrojnici za ocel, teď by se měla vrátit v blízké době za uhlí. To znamená, pokud budete mít uhlí na zbyt a nepodařilo se vám tuhle loď koupit za ocel, budete mít v nejbližší době příležitost. Každopádně, jako vždycky v recenzi, se podíváme na představení lodě, podíváme se na živou hru, na skilly, na kapitánovi a doporučený moduly. Začneme jako vždycky statistikama, to znamená, co se týká pancíře, u torpedoborců nemá smysl zmiňovat, ale hned by se zastavil u druhého důležitého parametru, a to jsou HPčka. 23650 HPček se skillem na kapitánovi, navíc je to umocněno velmi silným healem, na který se podíváme později, ale v zásadě loď se vyznačuje velmi slušnou schopností přežití a vyhledávání soubojů s nepřátelskými torpedoborci, i když budou třeba silnější naděla než Neustrašimi, je celkem žádoucí. Jinak, co se týká samotné lodi, ještě dá se říct, že to je takový grozovoj na 9. týru, ačkoliv má trošku jiný rozložení děl. Celkově ten gameplay je velmi podobný, napovídá tomu vlastně i stejný rozložení konzumablu. Máte ve výsledku stejný děla, ačkoliv o jednu dělovou věž míň. Máte podobný reload, máte vlastně podobný torpéda. A celkově ta loď je, dá se říct, srovnatelná právě s grozovojem na 10. Takže pokud rádi hrajete 10. grozovoj, Neustrašimi by mohla být loď přímo pro vás. Bude, pokud budeme pokračovat dál, děla, jak jsem říkal, jsou ochuzená oproti grozovi o jednu věž o dvou kouscích, to znamená, máte výsledku dvě věže po dvou dělech se stejnými děly jako grozovoj, to znamená, i ty statistiky jsou stejný. 1800 damage na Hčku, 2600 na APčku, ty APčka jsou velmi slušný, hlavně pokud vám enemy lodi budou ukazovat bok, nebojte se střílet. APčka, penetrace na Hčku 22 mm, což stačí na střílení superstruktur, střílení se s DDčkama, ale nepočítejte, že budete penetrovat nějaký paluby nebo čumáky křižníků a tak dále. Na tyhle ty případy je lepší přepnout právě na AP náboje. Jinak reload 3,5 sekundy, grozovo je na to myslím stejně, ale pořád, jak jsem říkal, máte o tu jednu dělovou věž míň. Takže rozhodně dělová síla je rozhodně slabší než u grozovoje. Je to vlastně vybalancovaný slušnou porcí HPček a výborným healem. Dostřel 12,8 km, takže nepočítejte, je to bez AFT, takže nepočítejte, že byste nějak jezdili po otevřeném moři a stříleli na dálku, jako je to možný třeba právě s grozovojem, s AFTčkem nebo s Chabarovskem, ale vzhledem k tomu počtu těch děl a k té kadenci to není úplně žádoucí playstyle. Samozřejmě, pokud budete chtít vyzkoušet, nic vám to nebrání. Torpeda jsou, myslím, naprosto stejný jako na grozovojovi, to znamená 2x5 a 2K5 kousků, můžeme se podívat na srovnání. Tak jsou dokonce o něco malinko lepší, ten reload je podobný, ale další parametry se trošku liší. Grozovoj má maximální damage 15 100 na Neustrašimi, dokonce 18 000, dosah je stejných 10 km, i ten spot je 1,3 km stejný, rychlost dá se říct vlastně taky, obojí je, myslím, s modulem na rychlejší torpéda plus 5%. To znamená, dá se říct, že vaše torpédová síla je dokonce o něco silnější než na grozovi, zase je to vyvážení té jedné chybějící věže. A 18 000 na torpédu už není úplně zanedbatelný. Samozřejmě dosahujete úrovní Shimakazi a Gearingu a dalších věcí, ale 18 000 na 9. S tím, že máte 10 torpéd každý 2 minuty, není vůbec špatný. Ten torpedo reload zase není úplně z nejrychlejších. 2 minuty se může zdát jako dlouhá doba, pokud ty torpeda budete používat v ideálních situacích, dá se s tím nastřílet celkem slušný poškození. Co se týká protiletadlové obrany, tam jsem byl maličko zklamaný proti grozovojovi, je to o něco horší, hlavně co se týká flaku,
V Krozovoj, 4 flaky v salvě. Neustraší mi. Pouze 2 flaky, to je ten asi ten největší problém. Ty kontinuální damage taky nejsou nějak zázrační, na druhou stranu máte consumable defensive AA, to znamená tyhle ty hodnoty se zdvojnásobný, pokud consumable použijete. Dosah Aček je slušný 6 km, bohužel nejvíc teda ty Ačka kazí právě pouze ty dvě salvy ve flaku, takže letadlovka nemá absolutně žádný problém vám ten flak vydodžovat a spolíháte se spíš na ten kontinuální damage, který není úplně zázračný, to znamená, není to vysloveně protiletadlový DDčko, letadlovka si vás strajkne celkem, kdy bude chtít, ale nějakým hodným manévrováním, používáním těch defenzivních AAček a sektorů se dá celkem sestřelit nějaký letadlo. Na druhou stranu proti Grozovi budete poustkávat spíš letadlovky 8. týru, takže v tomto případě to není zas až tak kritický. Letadlovce se tý osmičkový dokážete jakž takž relativně ubránit i bez použití smouku. Co se týká pohyblivosti, není to úplně žádný rychlík, zase se nabízí srovnání s Grozovojem, který je o něco malinko rychlejší, na obou lodích je vlajka, na Neustrašimi máte samozřejmě k tomu ještě engine boost, ale nějaký závodník to rozhodně není. Stejně tak poloměr otáčení není nějak zázračný, 700 metrů, loď je celkem, nechci říct neobratná, ale rozhodně nepočítejte s něčím na úrovni třeba britských DDček, který jsou s tou obratností úplně někde jinde, nebo například s americkými torpedoborci, který jsou taky daleko obratnější. Mám tam modul na kormidlo, to znamená 4,6 sekundy kormidlo s modulem. Taky není úplně nějaký extra mega zázrak a preferoval jsem tady kormidlo před modulem na rychlejší rozjíždění, protože Neustrašimi rozhodně není loď na sezení ve smoukách a budete občas potřebovat právě spíš tu obratnost než ty rychlejší rozjezdy ze smouku. Co vám hraje do karet, na rozdíl od Grozovoje, je velmi dobrá detekce z moře, 5,6 km ve srovnání s Grozovojem, který má kilometrů 6. Navíc jste samozřejmě zase v nižším matchmakingu, to znamená, budete potkávat spíše 9-kový DDčka a 5,6 km. Detectability je velmi slušná i na té devítce, protože tady v podstatě budete potkávat věci jako Jutland, který má 5,7, Fletcher má 5,8, jestli se nepletu, japonský DDčka mají někde okolo taky 5,6, takže dá se říct celkem výhoda, co se týká spotu. Stejně tak spot se vzduchu je velmi slušných 2,4 km. Ještě jsem se zapomněl zmínit u dělových věží, celkem podstatná záležitost, ty věže se otáčí o 360 stupňů, to znamená, nebudete muset otáčet celou tu dělovou věž, pokud nakloníte celou loď. Navíc ty děla se točí celkem rychle, to znamená, tohle to vám hraje samozřejmě do karet v dělových soubojích, kdy rychle můžete změnit stranu, ze který vlastně střílíte, když se potřebujete přetočit, například pokud máte pocit, že na vás třeba v souboji nepřátelský torpedobor vypustil torpéda, nemusíte potom čekat na dotáčení dělových věží, což je celkem velká výhoda. Všechny tyhle ty věci, to znamená velká porce HPček, velmi slušný heal, věže otáčející se dokola a velmi slušný kamo, vám nahrávají právě v dělových soubojích s torpedoborci. Samozřejmě bude problém, pokud potkáte takovou Kitakazi, Smalanda, Haalanda, Estrietlanda, který mají všechny lepší DPM, i samozřejmě takový gearing. Fletcher vám může dát pokouřit, ale ten výborný heal tohle to dokáže dorovnat. Takže herní styl Neustrašimi. Rozhodně se snažím ho hrát na souboje s nepřátelskými torpedoborci s tím, že samozřejmě není cílem je ustřílet v jednom setkání, ale rozložit si v podstatě HPčka a výdrž tady týhletý lodě na více těch soubojů a vlastně je časem učipovat, hrát chytře, nehnat se do nějakých YOLO akcí, protože na to nemáte DPMko, nemáte na to ani rychlý reload torped. Vaším hlavní výhodou je to, že dokážete ve hře zůstat, dá se říct, až do konce právě s těmi výbornými healy. Takže to bylo takové základní představení lodě, něco takový nástin k hernímu stylu, to znamená, čím díl ve hře vydržíte, tím víc bodů pro vás, protože máte
velkou HPčkou výhodu. Torpéda nepřebíjíte nějak rychle, to znamená, že čím díl vydržíte ve hře, tím víc torpéd můžete poslat. Ty torpéda mají slušnou damage. DPMko na dělech nemáte zázračný, ale ty děla jsou velmi slušný. Mají slušný damage na hečku, mají výborný APčka, mají dobrou trajektorii letu. Trošku to teda sráží to, že ty věže jsou na přídi a na zádi, to znamená ta přesnost. Hlavně na kratší vzdálenosti není nějak zázračná, protože ty náboje se kříží a občas může být trošku problém, podobně jako u evropských torpedoborců jako Estrie, Atlanta, Haaland, kde to rozmístění těch dílových věží dělá trošku bordel, pokud míříte nebo pokud se střílíte na blízko s nějakým torpedoborcem. A může to být trošičku kontraproduktivní, tady to rozložení dílových věží, určitě by bylo lepší mít obě ty věže vepředu, ale dá se s tím celkem žít. Jak jsem říkal, nejlepší asi srovnání právě s Grozovem, kdy máte podobný děla, podobný torpéda, ta loď je podobně obratná, ale máte vlastně lepší matchmaking, to znamená, budete potkávat občas i sedmičkový týry, kde samozřejmě potom ta vaše výhoda těch výborných healů bude ještě o to markantnější, máte výborný kamo. To znamená, ačkoliv neustraše mi na papíře, nevypadá nějak úplně zázračně, ani jsem z něj takový pocit nikdy neměl, ačkoliv už jsem ho hrál dřív, když přicházel do hry ještě za ocel. Nikdy to nebylo úplně moje jako oblíbený dedečko, ale čím víc ho hraju teď, tak musím říct, že mi ta loď celkem přirostla k srdci a dá se s tím zahrát velmi, velmi slušně. Zase se nabízí srovnání s nově přidaným Z44, na který se pokusím teď taky o víkendu udělat recenzi. A kde pak ho máme? 9. A tam musím říct, že neustrašimi proti Z44 mi přijde o mnoho lepší. Takže pokud budete chtít nějaký 9-kový DDčko za uhlí, myslím si, že se vyplatí na neustrašimi ho počkat, hlavně pokud máte rádi herní styl Grozovoje. Tak to bylo dost k teorii, podíváme se na živou bitvu a na konci se zkoukneme kapitána a moduly. Takže dostáváme se do živé hry v Neustrašimi, hrajeme na mapě Sea of Fortune v modu Domination v desítkovém matchmakingu, to znamená, máme tam nějaký desítkový bitevky, desítkový křižník, desítkový dedečko, zbytek pár osmiček, devítek, ve hře i letadlovka, takže si ukážeme i efektivitu / neefektivitu AAček. Naštěstí teda letadlovka, myslím, že tuto hru nebude až nějak extrémně otravovat, ale zaměříme se na souboje s nepřátelskýma torpedoborcema a s bitevkama. Každopádně přijíždím teda ke kepu, k C-čkovýmu. Objevila se tu letadlovka, takže zpomaluju, snažím se uhlovat čumákem k němu, to znamená, kdyby na mě vlastně přiletěl, abych co nejvíc snížil to poškození, který mi těma raketama může dát. Pokud k nepřátelským raketovým letadlům budete čumákem, případně zádí, to šance, že vás trefí nějaký větší množství raket, je celkem malá. Naštěstí letadlovka, nevím co dělá, ale rozhodl se tady oblítávat mapu a asi letí spotovat. Každopádně v tuhle chvíli jsem usoudil, že nejsem v nebezpečí od letadel a pokračuju ke kepu. Jelikož neustraším je celkem velký dedečko a celkem neobratný, není mým primárním záměrem do toho kepu věc, jako třeba tady to Harugumo. Naopak je to asi nejhorší věc, co můžete udělat, věc do kepu a zasmoukovat se, protože co se stane, za vás může něco vyradarovat, ve hře je Salem a Baltimore. Nikdy nevíte, za kterým rohem na začátku hry je jaký radarový křižník. Případně samozřejmě, pokud se v kepu zasmoukujete, můžete čekat torpéda od všeho v okolí, co torpéda má. Podle RPFka a smouku samozřejmě je vidět, že enemy DDčko je taky v kepu, to znamená posílám do kepu torpéda a otáčím se pryč. Mým plánem je tady pracovat na té devítkový leně, zabránit enemy lodím, aby tady ten kep objeli, jelikož už máme Harugumo mezi Bčkem a Cčkem, není pro mě úplně primární tady jezdit do kepu v tuhletu chvíli. Takže tady jsem zkouknul, jestli je nějaká šance na torpéda, to Yugumo tam dávalo smoke, myslím, pro Amalfi a toho Odina, nebo obecně pro všechny ty lodě, co tam jsou okolo něj. A já jsem tady uvážil, že vzhledem k tomu, že oba,
oba radarový křižníky jsou na druhé straně, že nebude špatný nápad se do toho kepu podívat. Jak jsem říkal před chvílí, důležitý hlavně na začátku hry je intel. To znamená vědět, kde jsou nepřátelský radarový křižníky, kde jsou DDčka, co vám reálně hrozí. Problémem je samozřejmě tady to Amalfi, který si tady jezdí bokem k naší Alsáši, Amalfi, Kurfürstovi. A nějakou záhadou vůbec nedostává žádný damage, až teď se podařila nějaká větší salva. A ještě jsem zapomněl okomentovat v ten moment vlastně předtím. Mi tam zapadlo jedno torpédo, to Jugumo se otočilo vlastně zpátky do těch torpéd a podařil se zásah. To znamená, v tuhle tu chvíli už mám celkem vyděláno jedno torpédo do DDčka, za 10 000 není žádný zázrak, ale XPčka to budou už teď celkem slušný. A v tuhle tu chvíli jsem to Jugumo spotnul, ale jakož zajížděl za skalku, udělal jsem to nejrozumější, co jsem mohl. Já jsem sem primárně přijel získat cap pro náš tým, protože naše Harugumo s tím mělo evidentně problémy. A proto jsem samozřejmě nestřílel, protože to Jugumo by mi zajel za skalku. Já bych akorát svítil, dostal bych úplně zbytečný damage a Bůh ví, jestli bych ten cap capnul, jakože spíš ne. To znamená, trpělivost a klid růže přináší, hlavně v DDčkách, nepouštět se do žádných YOLO akcí, přemýšlet u té hry a nedělat hlouposti. V tuhle ten moment už jsem usoudil, že je možný se tady posunout a zkusit vytorpédovat ty enemy bitevní lodě, který tady celkem blízko u kepu. Navíc Jugumo jsem zkouknul, už nemá nějak moc extra HPček a nebude těžký ho dorazit. Jugumo se v tuhletu chvíli zasmoukovalo tady u té skalky, což mi vůbec nevadí, protože aspoň nejsem spotnutý a můžu se vydat trošku dopředu. Primárním samozřejmě cílem tady v tuhletu chvíli je zbavit se toho Jugumo. Cap se podařilo získat. Zase tady zpomaluju kvůli letadlovce, abych nebyl spotnutý, jelikož má ve vzduchu torpéda, tak je dost pravděpodobný, že jde právě po tom Kurfürstovi. A já samozřejmě nechci, aby mě to Jugumo a Amalfi, Odin a Republika mohli v tuhle tu chvíli střílet. Vzhledem k tomu, že na tomto flanku jsme teď trošku, nechci říct úplně v oslabení, ale jsou tady dvě bitevky na jednu naší Alsáš, sice Kurfürst projel Bčkem a vypadá to, že bude pušovat, takže se tady ten flank trošku rozhejbá. Ale samozřejmě na druhé straně má enemy team valnou většinu těch lodí, sice to tam zatím ještě nějak extrémně neprohráváme, ale brzo se tak může stát a já tady nějakým zase manévrováním se snažím mitigovat ten damage z enemy lodí a zbavit se toho Juguma, což se samozřejmě proti Amalfi dělá dost blbě, protože viděli jste, že jsem byl celkem slušně naúhlovaný k ty Amalfi, ale stejně jsem dostal dost vycirk, lidově řečeno, a v tuhle tu chvíli jsem samozřejmě použil svůj první heal. Všimněte si, že se mi podařilo ho celkem vyždímat na max, takže nějakých 7000 HPček myslím, že jsem dohealoval. Nebylo to těch plných 8,5, protože samozřejmě damage ze sapu od té Amalfi se nedají vyhealovat na maximum. Bohužel se nepovedlo protorpit tamto Amalfi, který se stačilo vyhnout. Ale přiletěla i letadlovka, to znamená ten smoke mi vyšel, dá se říct, ideálně pro tu situaci. Podařilo se dorazit Jugumo, zasmoukoval jsem se tak, abych nedostával další nějaký extra damage a můžu tady ten smoke využít k tomu, abych použil děla a začal dělat i nějaký damage pomocí děl. Požár na Odinovi, který si ale myslím hned uhasil, takže v tuhle tu chvíli je samozřejmě moje prioritou Odina zapálit znova. A využívám tady toho puše našeho Kurfürsta, který se tam rozjel dopředu. A cílem je samozřejmě se pokusit tady dorazit toho Odina a Amalfi a tu Republiku, aby jsme si vyčistili jeden flank. V tuhle chvíli jsem absolutně nepochopil to, co předvádí na mapě naše Enterprise Amalfi, který místo toho, aby tomu Kurfürstovi šli pomoct a tady ty lodě jsme vyčistili mnohem rychleji, tak se schovali, ujeli a vlastně toho Kurfürsta tady nechávají zemřít. Já se snažím tady samozřejmě toho Kurfürsta co nejvíc využít, tak abych si získal lepší pozici. Naštěstí mě ten Kurfürst zbavil Amalfi, to znamená to největší riziko, co tady na tom flanku pro mě bylo, že jo, Salvis Amalfi, sap nábojema do jakýkoliv ho DDčka
bolí. Navíc, jak jsem říkal, nemůžete si vyhýlovat ten damage kompletně. A byla to největší překážka tomu, aby jsem tady nějak výrazněji přispěl k tomu vyčištění flanku. Kurfürst samozřejmě neustojí crossfire ze dvou bitevek, ačkoliv je to osmičkový Odin. A bohužel teda dřív nebo později tady zemře. Na druhé straně nám zemřelo i druhý dedečko, který se nevím proč jalo najíždět na Baltimore. Ačkoliv podle klanu VGP2V, VG Pay to Win, myslím, že by neměli hrát úplně jak špatně. A navíc, když má ten člověk Fenianga, tak je nejspíš community kontributor nebo nějaký super tester. Člověk by čekal, že bude vědět, jak hrát. Nevím, jestli je dobrý nápad s Fenyangem, který je, dá se říct, DDčko celkem účinný proti bitevkám, protože má hlubinný torpéda. Naježdět pod Baltimore a umřít u toho. Hold, tady v té hře se dějou různé věci. Stejně tak jako já jsem si tady nenajel hloupě pod Amalfi, že aby mě vypnula, tak bych si asi nenajížděl pod radarový křižník s osmičkovým DDčkem. Celkem zbytečný waste, protože Fenyang tam mohl krásně torpit Jean Bartha, Kurfürsta i Vermonta. Bohužel se tak nestalo a ačkoliv vedeme na kepy, tak celkem silně prohráváme na lodě a když se podíváte na minimapu, na druhém flanku už je jenom Massachusetts proti třem high-tierovým bitevkám a přežil to i ten radarový Baltimore, který ho snad naše letadlovka časem dorazí, ale situace se nevyvíjí vůbec dobře. Ačkoliv teda vedeme na body, protože jsme měli kepy, tak jsme přišli vlastně o celou bitevkovou sílu. V tu Alsáž, která tady je za mnou, nemám moc velkou důvěru, protože od začátku hry se neosvědčil zrovna jako extra dobrý bitevkový hráč. Vidíte, že teď tady nechal najet Amalfi na ten souboj s Republikou a zase je někde v pozadí a samozřejmě to otankuje Amalfi a sice tady tu Republiku dřív nebo později potopíme, ale tady ten flank už mohl být vyčištěný daleko dřív a mohli jsme mít ještě nějakou jakž takž šanci k tomu tu hru otočit nebo neotočit, teď vyhráváme, ale vlastně prakticky prohráváme, protože nemáme lodě, který by tu bodovou výhodu mohli nějakým způsobem udržet a to zabíjení Republiky se tady protahuje díl, než by bylo nějak hodný. Tady krásně vidíte, ne to moc dobrý DPM-ko na dělech, kdy 4 děla s reloadem 3,5 sekundy a 9% šancí na oheň nejsou samozřejmě dostateční k tomu, abyste nějak zganili celou bitevní loď, nebo ani ne celou, ale abyste nějak jako rychleji přispěli k jejímu zániku. Tady v tuhletu chvíli bylo lepší, kdybych nabil APčka, protože Republika mi ukazuje bok, ale já jsem se za A snažil o požár, protože bylo vidět, že se Republika uhasila, za B jsem celkem počítal s tím, že ty moje torpéda Republiku dorazí, což se taky stalo. Takže hra nevypadá nějak jako zázračně, že jo, já se tady snažím pomáhat AAčkama proti Implacable, aby aspoň ta naše Amalfi přežila, ale v tuhletu chvíli u naší letadlovky je Kagero, takže naše letadlovka je vyřazená a i to poslední, co mohlo trošku vlastně zachraňovat tady tu situaci, kdy tři skoro plný enemy bitevky se valí už do kepu, je vlastně taky už mrtvý a bohužel Enterprise se nepodaří včas to Kagero zničit a myslím, že jedna z těch bitevek tady dorazí nám i letadlovku a situace už dá se říct zoufalá, protože jak jsem říkal, Alsáž je dost nepoužitelná a Amalfi tady už nemá nějakou extra porci HPček a já bych měl asi šanci i tu hru otočit, uvidíte, že tomu nebude úplně daleko, ale bohužel enemy letadlovka, která zbyde, ačkoliv to není jeden zase z nejsilnějších hráčů, on podle XPček na konci, tady toho moc nezahrál, ale prostě letadlovka je v tady těch konečných fázích hry obrovská výhoda, to, že jsme přišli o tu naší, v podstatě tu hru teď kompletně zlomilo, protože už není šance, jak ty enemy lodě
vlastně potopit a navíc ještě ustát enemy letadlovku. Takže já tady pouštím nějaký torpéda do toho Bčkového capu. Samozřejmě cílem je ten Bčkový cap udržet a aspoň mít jakous takous šanci na udržení té hry. Takže já tady přistupuju k posledním zoufalým krokům, snažím se schazovat toho Vermonta i přes děla. A s tím, že doufám v nějaký oheň a v to, že si najde do třeba do mých torpéd. Bohužel zase to DPMko není nějak jako extra zázračný, ale kombinací vlastně torpéd a děl. Teď se podařil konečně ten oheň, o který jsem usiloval, ale vyšlo to tak, že k němu přijelo zrovna i to torpédo. Jedno torpédo se podařilo i do Jeanbarta, takže Jeanbart je taky bez opravy. Teď by bylo samozřejmě ideální mít tu letadlovku, která by to tady svítila, mohlo se to celkem ještě v pohodě udržet, potopit Vermonta, potopit Jeanbarta, s tím Kurfürstem už by nebyl takový problém, ale hra řekla ne, respektive hráči tady, co hráli se mnou. Zase by bylo lepší střílet APčka, asi bych toho Vermonta dorazil rychleji, takhle zpětně to byla určitě chyba. Zase jako slepě trvám na tom požáru, což s tohle se neučte. Kdybych vystřelil dvě salvy APček, ten Vermont by byl mrtvej rychleji, ale měl jsem nabitý Hčka i kvůli tomu Jeanbartovi, kdyby se spotnul, protože vím, že Jeanbart nemá samozřejmě opravu. Jeanbart se rozhodl mě tady nadašovat v tom smouku, naštěstí ty ruský smouky trvají celkem dlouhou dobu. To znamená, mám tady čas k tomu, abych si přebyl znova torpéda a podle RPFka vím, co ten Jeanbart dělá. Takže se tady snažím ještě chviličku pozdržet to moje nezbytné vyjetí, že jo, z toho smouku. Snažím se trošku o vzdálenost, že jo, proti tomu Jeanbartovi, protože jsem viděl, že mě dojíždí. A přijel jsem mu vlastně ze strany, kde to úplně nečekal, to znamená, má dělový věže otočený na druhou stranu a chviličku mu trvalo, než přeměřil. Naštěstí to byly overpeny, protože to byla salva do boku. Snažím se využít healu, aby jsem přežil ještě tu salvu z Kurfürsta a podařilo se mi vypustit torpéda, což se mi samozřejmě ještě podaří, protože Kurfürst má otřesný úhly na zadních dělových věžích. Bohužel sekundárky mě dorazí celkem spolehlivě, ale celá salva torpéd se ještě ujme a i Kurfürst jde pod vodu. Takže 6. kill, 190 000 damage, celkem dost zásahů torpedama, hlavně samozřejmě nejvíc udělal ten konec, kdy, jak jsem říkal, vaše největší výhoda v neustrašení je to, že máte hromadu HPček a že máte schopnost vydržet v těch hrách až do konce i přes ty souboje, kterým se nevyhnete v průběhu těch her. A skoro se mi podařilo tu obrovskou výhodu těch HPček tady 100% zužitkovat, chybělo malinko k tomu, abych tady přežil vlastně i ten útok na toho Kurfürsta. Možná z začátku, kdyby ta Amalfi mě tam nenarvala za tolik, já jsem samozřejmě nemohl zase vyhýlovat úplně to maximum, co jsem z těch healů mohl dostat. Prostě kdyby jenom malinko věcí tady v té hře bylo trošičku jinak, přežil nám třeba ten Fenyang, ten nájezd na toho Baltimora. Kdyby naše Alsace od začátku hrála aktivněji, spousta věcí se mohla stát. Kdyby naše letadlovka si dřív všímala toho DDčka, co na ní najelo a potom vlastně způsobilo její zánik. Hra to byla v pohodě vyhratelná. A navíc si myslím, že teda hlavně tato hra skvěle ilustrovala ten herní styl. Neustraší mi ho, potažmo Grozovu, je nikam se nehnat, nemáte žádný burst damage, nemáte nějaký epický torpéda, na nějaký YOLO torpení, nemáte prostě těch prostředků tolik. Vaší největší devizou je skvělá přežitelnost ve hrách, hromada HPček, výborný healy. A pokud budete hrát chytře a vydržíte do konce těch her, můžete potom, že jo, ty hry potom tímhletím stylem obracet. Viděli jste, že chybělo opravdu malinko k tomu, aby jsme tu výhodu z těch kepů udrželi, aby jsme prostě ten enemy team zlomili. Bohužel osud tomu nechtěl a nepřátelská implacable, ačkoliv to není žádný raketový inženýr, nakonec Alsace našeho potopí, protože Alsace má už samozřejmě po takové době hry velmi nízký HPčka. Tohle je ten případ, kdy se tak stane, hra je prohraná, ale skvělá ukázka, neustraším ho.
Tak, jdeme se podívat zpátky do přístavu. Takže viděli jste nakonec teda neúspěšnou, ale celkem povedenou hru s Neustrašimi na nějaký devítkový slash desítkový hře. Co se týká kapitána, postavil jsem ho malinko jinak než právě na Grozovoj, nebo respektive takhle to řeknu. Neustrašim je jedno z DDček, který by využilo daleko víc bodů, než máte k dispozici na kapitánovi a profitovalo by z velkého množství skillů. Nakonec jsem se teda ustálil na téhletý variantě, hned si řekneme proč. Preventive maintenance je celkem takový základ na všech torpedoborcích, protože že jo, jak nemáte žádný pancíř a moduly nemají moc HPček, tak nechcete, aby vám byly vyřazovány torpedomety, dělový věže, motor a tak dále. To znamená preventive maintenance celkem bez diskuze. Další nutností je last stand, protože nechcete někde zůstat, že jo, bez motoru, bez kormidla. Za 3 bodíky expert přežití, protože HPčka jsou vaší hlavní výhodou. To znamená celkem zase bez diskuze jasná volba. Concealment je na Neustrašimi velmi, velmi slušný, to znamená, proč nejít tou maximální cestou, 5,6 km, zase skill celkem bez rozmyslu. Dál už máte samozřejmě nějaké možnosti, ale ne tolik, protože vzhledem k tomu, že na Neustrašimi máte hromadu consumablu, to znamená smoke, protiletadlovou obranu, heal a engine boost, tak logickou volbou je superintendant, kdy chcete mít prostě další heal, další smoke, další engine boost. Tam je tam tolik věcí, že jít cokoliv jiného je v podstatě kontraproduktivní a oberete se o vaše největší výhody, což jsou právě ty konzumably a hlavně ten heal. A tím pádem nám tady zbývá 6 bodů. Tady by byly asi dvě možnosti. Buď můžete jít cestou čistého damage, to znamená rychlejší přebíjení torpéd a k tomu rychlejší střelba, která vám přidá i trošku něco do AAček, případně i demo expert na lepší zapalování. A nebo jít cestou takovou víc stealthy, to znamená radiolocation a adrenalin rush, který vám ty reloady zlepšuje vlastně pasivně tím, jak přichází to HPčka. Adrenal a radiolocation vám poskytuje obrovskou výhodu při soubojích s nepřátelskými torpedoborci a v pozdějších fázích hry, jak jste viděli asi v tom replay před chviličkou, kdy mi radiolocation umožnil zahrát to, co jsem tam zahrál. Tenhle ten skill je na, dá se říct, na jakýmkoliv torpedoborci naprosto luxusní, pokud ho umíte využívat, pokud umíte číst minimapu a pokud to čtení minimapy dobře používáte právě v kombinaci s tím radiolocationem. To znamená, těch posledních 6 bodů, jak jsem říkal, buď cesta čistého damage, to znamená rychlejší reload torpéd a děl, a nebo nějaký inteligentnější, chytřejší hraní přes radiolocation a adrenalin rush. Mnohokrát jsem ve videu nakousnul ten extra heal, dostáváme se teda k tomu teď až dá se říct ke konci, ale plus 425 sekund, teda plus 425 bodů vydrže za sekundu po dobu 20 sekund vám dává maximální teoretický heal 8500 na jeden náboj. To znamená, máte 3, když si vynásobíte 8500 × 3, je to nějakých 23500. Ještě víc, 3×8 = 24 a 3×5 = 15, 25,5 dokonce. To znamená, vy vaše HPčka můžete pomocí těch healů teoreticky až zdvojnásobit. Samozřejmě v praxi to bude vždycky malinko míň, protože budete dostávat i AP damage od bitevek a nebo případně od AP raket, a tam nemůžete vyhýlovat maximum a teoreticky těch 8500 na jeden heal asi nikdy nedosáhneme, ale dá se říct, že mezi 6 až 7 tisíci na jeden heal se dá z toho healu vytřískat. Pořád je to okolo nějakých 20 tisíc extra HPček, to znamená v základu 23 650 plus 20 tisíc, dejme tomu 40 až teoreticky až 45 tisíc, i malinko víc HPček na devítkový DDčko je velká porce. Ačkoliv vaše teda DPMko ani na dělech, ani na torpedech není jak zázračný, ta vaše výdrž, jak přežít souboje s nepřátelskýma loděma, je natolik slušná, že i kdybyste nechtěli, a pokud neumřete teda v nějakým hloupým YOLO nájezdu a vždycky máte nějaký únikový plán, tak s Neustrašimi je velká pravděpodobnost, že přežijete celou hru a samozřejmě to vám poskytuje
maximální množství příležitostí k tomu v té hře udělat nějaký pořádný impact, nějaký damage, objíždět kepy, že jo, sestřelovat letadla a prostě být v té hře úspěšný. To znamená vaše největší výhoda. K tomu máte standardní samozřejmě opravu, defensiv AAčka těch konzumablů je hodně, to znamená zase vám to vydrží povalnou většinu hry, jak jsem říkal, doporučuji super interneta, protože chcete prostě od každého konzumablu jeden navíc. Heal jsme si projeli ve srovnání například takový Daring, případně Haaland, healují daleko, daleko míň z těch svých healů, myslím, že u Daringa je to někde okolo 3000 HPček na jeden ten náboj, u Haalanda někde okolo 4-5 tisíc. To znamená, ten váš heal je, dá se říct, snad nejlepší ze všech torpedoborců. Teď si nevybavuju žádný torpedoborec, který by měl takhle silný heal. A posledním konzumablem je Engine Boost, který je standardních plus 8% se standardní dobou trvání a reloadu. Já teda jsem ještě volil vylepšení toho Engine Boostu, a zvolil jsem modul, protože ty tři náboje vám samozřejmě nevydrží celou hru a vy chcete být co nejpohyblivější, protože v základu bez toho engine boostu rychlost ani obratnost té lodě není úplně zázračná a ten engine boost prostě přidá trošku toho feelu, že můžete stihnout víc věcí a rozhodně se ten modul za uhlí vyplatí. Plus 30% k době trvání. Co se týká dalších modulů, na první slotu Main Advanced Modification 1, je to samozřejmě modul, který vám chrání moduly na lodi, to znamená ať už dělá, ať už torpédomety. A i vlastně opravy tady těch dvou modulů, to znamená celkem bez diskuze. Na třetím slotu není zase úplně moc k věcí k výběru. Přesnost u DDčka není nějak potřebná, jak jsem říkal, ty věže jsou trošičku vonky, ale hlavně na ty bližší vzdálenosti, kde se ty náboje kříží vzhledem k umístění na té lodi vepředu a vzadu. A ty ostatní moduly nemají nějakýho extra významu. Rychlejší příprava AA sektorů se prostě za jeden celý modul nevyplatí. Rychlejší otáčení dělových věží nepotřebujete, ty dělové věže jsou velmi rychlé, navíc, jak jsem říkal, se točí o 360 stupňů. To znamená celkem zbytečný a logicky teda tady vychází Torpedo Tubes Modification 1, která vám za A torpeda zrychluje, za B zrychluje otáčení torpedometu, za C snižuje riziko, že vám budou vyřazeny. Takže tady zase celkem jako není moc diskuze k tomu, co tam dát jinýho. Na dalším slotu Propulsion Modification 1. Tak pardon, já jsem experimentoval s Kormidlem a právě s Propulsion Modification 1 a v před chvílí jsem vám řekl, že těch 4,6 sekundy je s modulem na kormidlo, ale nakonec jsem zvolil právě Propulsion Modification 1 kvůli rychlejšímu rozjíždění. Ať už když budete někde kepovat, budete stát, abyste se prostě mohli snáš vyhybat torpédům. A to kormidlo teda není až tak hrozný bez toho modulu, takže to se omlouvám za mystifikaci předtím. Ale ani s jedním z těch modulů samozřejmě neuděláte chybu. Ten Propulsion Modification 1 vám pomáhá, pokud budete ve smouku, potřebujete se rozjet, zpříží torpéda a obecně přispívá k vaší obratnosti. Kormidlo se zase hodí, pokud budete dodžovat nepřátelský střely, že jo, v nějakém souboji s DDčkem. A oba ty moduly jsou, myslím si, stejně užitečný. Na posledním slotu Main a Battery Modification 3 za cenu mírného zpomalení dělových věží, které, jak jsem říkal, jsou rychlý a točí se dokola, získáte rychlejší reload. Tenhle ten modul, co se týká rychlejšího reloadu torpéd, obecně nemám moc rád, protože plus 50% k možnosti poškození vašich torpedometů potom často ústí v to, že je vám vyřazen torpedomet a ten torpedomet musíte znova přebíjet. Takže ten bonus toho rychlejšího reloadu se často ztrácí. Tenhle ten modul je vhodný hlavně na japonský DDčka, který vysloveně utíkají z dělových soubojů s nepřátelskýma třeba torpedoborcema, nechtějí dostávat ten damage. Tady vzhledem k tomu, že máte hromadu HPček, dobrý healy, ty souboje naopak chcete vyhledávat, takže tenhle ten modul by byl trošku kontraproduktivní k tomu hernímu stylu a sice 15% kreludu torped by bylo fajn, ale ten dělový damage je v těch soubojích s enemy torpedoborcema daleko důležitější a vzhledem k tomu, že si na kapitánovi už nemůžete dovolit nějaký další skilly jako třeba BFT, tak si myslím, že je vhodnější. Takže to bylo k Neustrašimi, velmi zábavný
hybridní DDčko, dokážete udělat damage torpedama, dokážete udělat damage čelama. Vaší hlavní sílou je 40 000 HPček, ve výsledku 40 až 45 řekněme. Pokud vydržíte prostě, neumřete prostě někde hloupě v prvním souboji, v první části hry. Neustraším je rozhodně DDčko, který dokáže ovlivnit velmi slušně hru. Navíc je to prémiák, vydělává to kredity. Takže pokud máte rádi grozovoje, pokud to máte rádi ruský DDčka a budete hrát chytře, budete využívat vaše přednosti. Naučíte se hrát s RPFkem a obecně tu loď, dá se říct, zvládnete ukočírovat, ačkoliv není úplně lehká na hraní, protože nemá kromě těch HPček nějaký jiný extra velký přednosti. Ať už se týká děl, ať už se týká torped, ať už se týká obratnosti, ať už se týká AAček. Všechno je veskrze průměrný. Tak si myslím, že v lodi dokážete být úspěšný a za mě velmi slušná a zábavná loď, řekněme takový překvapení z těch posledních recenzí, co jsem zatím dělal na prémiáky a těch prémiových lodí, co přichází do obchodu, ačkoliv tato loď není nová, už tam chvíli byla za ocel. Ve výsledku si troufnu říct, že neustraším je možná malinko podceňovaná loď, ale obtížná na hraní, to každopádně. Tak, to už bylo dneska opravdu všechno k neustrašimu. A mějte se a zase někdy čus.